Strana 3, prázdný kruh, cvičení 2. Přečteme si zadání. Napiš číslice 3. Máme tady kostičky 1, 2, 3. Číslo 3 vyjadřuje tento počet. 3 kusy. 1, 2, 3, 3 kostičky. A my si dneska procvičíme psaní číslic 3. Tak, jak jsme se to učili? Hezky sedíme, rovně sedíme, nohy opřené o zem. Máme? Dobrý. Tuška ořezaná. Aha, držíme ji ve třech prstech. Tak, všechno v pořádku, připraveni jsme a jdeme psát. Začínáme na modré tečce. Hlavička, špička a dole bříško a končíme na červené tečce. Mezera, palec pryč, hlavička, špička a ještě to bříško, zase mezera, palec pryč a ještě obtáhnu, hlavička, špička. Tak, a bříško. Dáme palec, odměříme mezeru, palec dáme pryč, nebo také jiné prst, jiný prst. Napíšeme. Číslici 3. Tak, teďka si to odměřím. Tak, bude to někde tady, abych tu mezeru dodržel a napíši další trojku. Tak, a vytrénujte až do konce řádku, možná zítra druhý řádek, možná pozítří třetí řádek, nevím. Uvidíte. Hlavně, abyste se naučili dobře a hezky psát číslici 3.